To je ale kosa. Starče, řekni nám něco. Nějaký příběh bys chtěl slyšet. Přesně tak, nějaký příběh. Dobrá. Mám jeden přesně pro vás. Odehrává se Mezihoří. V dobách, kdy staří bohové padli a noví ještě nestihli povstat z popela. Po porážce jejich vojsk se poslední zbytky lidských sil shromáždily v pevnosti Hromová hláska. Byli to veteráni mnoha bitev, muži cti. Znavení vleklou válkou a bez vůdce jenž by je vedl, avšak odhodlaní bít se za svou vlast do posledního dechu. Čekalo je setkání s mocným nepřítelem, temnotou. Měla mnoho podob. Od drobných goblinních stvoření až po silné skřetní boje, zakuté do černé ocely. Drancovali, ničili a pálili vše, co jim stálo v cestě. Vedle je gát plenitel, nemilosrdný v rozhodování a krutý ve smrti. Před řáděním temných vojsk nebylo úniku. Ani lesní strážci, elfové, před nimi nebyli v bezpečí. Mezi kmeny hvozdu bylo prolito mnoho skřetí krve, ale proti brutální přesile to nestačilo. Lidé a elfové museli spojit síly. Zatímco se Mezihoří otřásalo v základech, doslechl se trpasličí král Norgrim drahokamu, jehož moc byla opřena legenda. K jeho nalezení si přizval dávno zapomenutého démona, bytost z jiných světů. Jeho našeptávání Norgrima dovedlo přímo do prostřed válečné zóny. A dál.